Já bych vás tady přivítal na závěrečné části naší diskuzní části konference o genové revoluci. A slovo dnes teď dostane Michal Hauser, což je člen SOKU, Združení pro levicovou teorii. A bude mluvit o tématu utopie dnes. A Michal bude mluvit zhruba 40 minut. Zhruba 40 minut. Potom bude prostor na debatu a potom ještě provedeme takové krátké shrnutí těch workshopů a těch diskuzí, které probíhaly dneska celý den. A po nich bude opět přestávka a pak od 7 hodin se tady sejdeme s těmi z vás, kteří budou chtít shlédnout Eisensteinů film 10 dnů, které třásly světem. Tak, to bude o 7 hodin. Dobrá. Tak děkuji za pozvání a za to, že jste uspořádali takovouto konferenci. Já jsem dostal pozvánku na vystoupení na podobné konferenci s tím, že takovéto konference dnes konají ti nejodvážnější v české společnosti. Já budu mluvit samozřejmě o utopiích dnes, ale i tam v roce 1917. Když se podíváme na současnou levici, nalezneme tam skrytě dvě utopie. Je to jednak utopie, kterou můžeme nalézt v takzvané postmoderní nebo postmateriální levici. To je levice, která se zabývá tématy, jako je genderová rovnost, jako jsou práva menšin, jako je přijetí uprchlíků, ekologická témata, sebevyjádření, rozšíření svobody a tak dále. Vedle toho existuje druhá utopie. Ta se skrývá v takzvané tradiční levice. Tou tradiční levici myslím v českých poměrech českou sociální demokracii a komunistickou stranu Čech a Moravy především. Je to levice, která se vyznačuje jistou nostalgií. Nostalgie, slovo řečtiny, které obsahuje slovo algos. Nostalgos. Algos je bolestná touha po něčem. A nostos je návrat. Bolestná touha po návratu. V případě sociální demokracie je to bolestná touha po návratu ke klasickému sociálnímu státu ve střihu sociálního státu poválečného období. V případě komunistické strany je to bolestná touha po návratu k minulému režimu. Aspoň to tak vidíme u části, řekl bych, té základní části komunistické strany. Utopie postmoderní nebo postmaterialistické levice spočívá v tom, že postmoderní levice žije v takové zvláštní představě, že její postoj k životu, její takzvaný morální kodex, to znamená životospráva, vegetariánství, veganství, ekologicky šetrné chování, určité postoje, jimiž se ona vyznačuje, se postupně
a nenásilně rozšíří na zbytek společnosti. To znamená, jednoho dne se dožijeme toho, že většina lidí se bude chovat tak, jak se chová postmoderní levice. Většina lidí bude žít vegansky, bude se chovat skromně, ekologicky, bude nosit šaty z nějakých fair trade obchodů, bude pít třeba jenom čaj, a to záleží na té představě. A v tom spočívá ta utopie. Ta utopie spočívá v tom, že jednoho dne celá společnost bude stejná, jako je postmoderní levice. To je ta základní utopie. V té druhé části, té tradiční nebo nostalgické levice, vidíme jinou utopii. Jste už asi pochopili z toho, co jsem o tom říkal, že totiž tu vládne představa, že jednoho dne sociální demokracie, tak jednoho dne se obnoví poválečná společenská harmonie vytvořená sociálním státem. Prostě vydržíme nápor globálního kapitalismu, vydržíme a jednoho dne se to vrátí zpátky, jak to bylo v západních zemích v 50. a 60. letech. Kapitál se bude mít dobře, pracující třída se bude mít dobře. Jo, to je základní koncepce poválečného sociálního státu. A sociální demokracie dnes stále v sobě chovají nostalgii, že jednoho dne se tento sociální stát vrátí. Takže ti, řekněme, kovaní členové sociální demokracie se dívají kriticky na Blaira, nevím, tady na různé listopadové vrcholné politiky, socdem, na Špidlu a další, s tím, že to je jenom takové nutné zlo, než se vrátí ten skutečný sociální stát. Tato nostalgie je utopická, protože zkrátka ten poválečný sociální stát se vrátit nemůže. Je to z toho důvodu, na to mnoho příčin, které tu nebudu nějak detailně rozebírat, prostě jednoduše řečeno, změnila se povaha kapitalismu, obecně řečeno, a místo takzvané produkční fáze kapitalismu, kdy kapitalismus vytváří, akumuluje a koncentruje kapitál na základě produktivních investic, jak tomu bylo po válce, tak zisk dnes generuje finanční kapitál. To znamená, pokud poválečný sociální stát stál a padal s takzvaným produktivním kapitálem investičním, tak dnes stojí globální kapitalismus na finanční kapitálu. A to nelze prostě jen tak přehodit. Říct si tak, přikážeme finančnímu kapitálu, aby se z něho stal investiční kapitál. Tudíž nutně investiční různé pobídky mají své velké limity. Zkrátka, cesta, kterou šla poválečná sociální demokracie, se nedá zopakovat v podmínkách finančního kapitalismu. Tudíž je to utopie. U sociální demokracie, tím chci říct, že i ti takzvaně radikální sociální demokraté žijí s touto utopií, nostalgickou utopií. I když to jsou ti praví kovaní sociální demokraté. Zde je jedna zvláštní věc,
dál, pokud se ukáže, že tato cesta je opravdu utopická. Jak na to bude sociální demokracie reagovat? Jo, tak. Sociální demokracie nejprve zkusila třetí cestu. Blairovskou. U nás Zemanovskou. Byl Zeman premiérem v 90. letech, na konci 90. let. Ukázalo se, že tato cesta nikam nevede. Pak je tady ta druhá, ta radikálnější, ta nostalgická, sociální stát lze obnovit. Ukazuje se, že je to slepá víra. Nic takového se konat nebude. Jak na to nejspíš bude reagovat sociální demokracie nebo to, co z ní zůstane? Jí v podstatě nezbývá jiná možnost, pokud si chce udržet elektorát. Nezbývá jiná možnost, než aby začala hovořit o prostě tématech, která se volně vznášejí ve vzduchu a chytat prostě voliče na témata, jako je třeba strach z uprchlíků, takzvané bezpečnostní riziko, nebo je to určité národovectví, prostě xenofobie nebo homofobie, prostě takovéto věci, které s tím, že pro sociální demokracii je to v podstatě poslední šance, jak se může udržet někde v parlamentu. Znamená, že když ztroskotávají obě ty cesty, které sociální demokracie měla v záloze, tak jí zůstává v podstatě jediná možnost, a to je tato poměrně jaksi zkázonosná cesta. Může to skončit tím, že se sociální demokracie propadne a odejde ze scény s velkou ostudou. KSČM. Utopie KSČM. Tak tam to nemusíme nějak dlouho rozebírat. Ta otázka zní jednoduše. Lze obnovit minulý režim? Podle někteří členové KSČM se podle všeho ještě nespamatovali, neprobudili z toho minulého režimu. Jo, takže oni třeba ani nevědí, že už ten minulý režim skončil. Jak to vidíme na tom, že někteří navrhují, aby se odebíraly dávky, někteří nepracují, že si myslí asi, že je pořád právo na práci. Že to jsou příživníci. Jo, čili neprobudili se ještě z toho minulého režimu. A pak ostatní členové, příznivci KSČM, tak buď žijí v utopii nostalgické, že jednou, až lidé si opravdu padnou na zem, probudí se, začnou volit KSČM, KSČM získá těch, nevím, skoro kolik měla v roce 46, kolem 40% hlasů, no, dostane se do parlamentu a bude nový únor. Tato představa vládne v některých kruzích KSČM od 90. let, že tam čekají, až lidé padnou na dno. Ale ono se nic neděje, že ano. Místo toho těchto volbách KSČM zjistila, že ti, kteří padli na dno, tak volí někoho jiného. Že volí teda buď Babiše nebo Okamuru. A že se tento trend jen tak nezvrátí. Takže co KSČM může dát voličům, když selhala prostě tato její utopie, prostě když zjišťuje, že nelze vsadit na kartu nějakého návratu?
No, nezbývá jí v podstatě nic dalšího. Takže tady vidíme celkem dva druhy utopií. První utopie světa s postmoderní levicí, s představou, že ideály prostě ekologie a ideály prostě genderové rovnosti, práv homosexuál, dalších menšin, všeho druhu. Prostě, že tyto ideály se prostě rozšíří po celé společnosti a celá společnost se změní. Že už nebude tak materialistická, sobecká, ale bude, že otevřená, altruistická, vnímavá vůči jinakosti, takovéto věci. Pak je druhý typ utopie, který se váže k sociální demokracii a ke komunistické straně. Pak vidíme, že to má ještě dva odstíny, že to je sociálně demokratická utopie návratu plnokrevného sociálního státu. A druhý odstín utopie, který se váže k KSČM, to je nějaká forma návratu minulého režimu. Když bychom si to postavili jako tři kuželky vedle sebe, tak postupně se tyto tři kuželky kácejí na zem. Dnes se ubývá lidí, myslím, že i v těchto stranách, i v těchto hnutích, kteří by skutečně věřili, že ty kuželky stojí pevně na zemi. Vidí, jak se tyto sny a utopie hrutí. A to platí i po postmoderní nebo postmateriální levici. Jak jsme to právě viděli třeba na pokusu strany Zelené tady v českých volbách. Zelených. Takže my můžeme se podívat nyní na zvláštní fenomén, který je spojený právě s říjnovou revolucí. Říjnová revoluce, jak se pokusím dokázat, spojuje témata postmoderní levice a zároveň takzvané tradiční levice. A v tom je zcela jedinečná, historicky významná. Za prvé, tvrdím, nelze opakovat situaci, v níž vznikla říjnová revoluce. Tato situace, prostě konec války, cár, únorová revoluce, dané společenské síly, poměry sil v roce 1917, byly unikátní historicky. Tudíž nikdy znovu nevzniknou v této podobě. Z toho plyne, že ruská revoluce se nemůže opakovat prostě doslova. To by byla pouze jaksi další utopie odsouzená k vyvrácení. Ale přesto událost a kompozice té říjnové revoluce má zcela aktuální význam. A to je význam, který můžeme chápat prostě jako příslovečnou zprávu v lahvi, jak o ní píše Adorno. Adorno má takové přirovnání. Prostě já svoji teorii chápu jako zprávu. Adorno byl prostě německý sociofilozof, jeden z nejvýznamnějších filozofů, srovnatelný prostě s Heideggerem, svým významem, nebo ještě významnější. Krátka, to je teď jedno, ale jeho přirovnání je, že on píše teorii, která ukazuje potřebě revoluce, zásadní změny celku společnosti.
zároveň píše s tím, že neví, kdy ta revoluce, jestli vůbec někdy dohledne historicky, dohledné době může přijít. Takže ji napíše do lahve a tu lahve vodí do moře. A jednoho dne ta lahve někam připluje. No, podobná zpráva nám přichází právě po 100 letech z říjnové revoluce. Taková to lahev. Takže já jenom otevírám tuto lahev. A co tam čteme na té zprávě, té lahvě z říjnové revoluce? Tam právě najdeme tady dokument, který vyjadřuje základní myšlenky říjnové revoluce. Dokument se jmenuje Deklarace práv pracujících a vykořisťovaných. Byl schválen v lednu 1918. Podobně jako francouzská revoluce, tak i říjnová revoluce vydala deklarace. To byla deklarace práv svobod občana, člověka občana, pardon, tak po říjnové revoluci vzniká deklarace práv pracujících a vykořisťovaných. Zde nalezneme články, myšlenky nebo zásady, které dnes hlásá postmateriální levice a zároveň jiné články, které hlásá tradiční levice, ale obojí, oba typy těchto zásad prostě, jsou v určitém komplexu vzájemně organicky prorostlé. No, takže, co se týká té postmoderní levice v říjnové revoluci, požadavků, které dnes vyjadřuje postmoderní levice, tak tyto požadavky nalezneme právě v této deklaraci. Jo, takže je to například, tak když jsem přicházel, tak tady kolegyně, nevím, jestli tady, hovořila o ženských právech a jak je vydobít po současném kapitalismu. No tak v té deklaraci, tím, že to se také uskutečnilo, tak se hovoří o tom, že neexistuje, nebude žádný rozdíl příjme mezi muži a ženami. Ruší se rozdíly mužů a žen, co se týká mest. Po revoluční Rusko nebo Sovětská republika, tak byla první zemí na světě v historii novodobé, nevím, v Řecku, to nechme stranou, ale moderní historii, kde se žena stala vrcholnou političkou. Alexandra Kolontajevová, která byla první ambasadorkou, velvyslankyní vůbec v novodobé historii. Byla tuším v Norsku a pak se stala na chvíli i ministryní nebo komisařskou. Další zásada, která odpovídá dnešní postmoderní levici nebo postmaterialistické levici, je zrušení trestnosti homosexuality. Jo, není prostě dobře, jo, ale není to dodnes samozřejmá věc ani ve všech zemích. No, takže pak tady máme, co se týká uprchlíků, zákon, zásadu, která vstoupila potom do ústavy, že právo azylu mají všichni cizinci, kteří hledají azyl kvůli náboženskému nebo politickému pronásledování ve své zemi. Takže pak
Rusko nebo Sovětský svaz, Moskva, tak se stávala útočiště různých geopolitických exulantů z tehdejší Evropy. Tady potom, třeba co se týká rovnosti, tak až do roku 1929 členové bolševické strany, ať už zastávali jakoukoliv funkci, měli plat maximálně kvalifikovaného dělníka, včetně komisaře, včetně šéfa strany. Všichni měli tento plat, čili požadavek reálné rovnosti. Požadavek svobody, pokud jo, přiřadíme ideu svobody k postmoderní levici, není to úplně přesné, ale budíš, tak zde nalezneme to, co dnes je stále velký problém. Znamená, vzniká reálná svoboda tisku a novin, časopisů, čili projevu, tím, že vydávání tisku přestává být závislé na kapitálu. Znamená, vznikají fondy, z nichž se financuje vydávání časopisů, novin, knih. S tím, že ovšem aspoň těch prvních 10 letech zhruba to nebylo omezené politicky, prostě podpoříme vydání jenom Rudé knihovničky. Jo, poslední otevřeně antimarxistická kniha vychází někdy v 29. roce. Jo, prostě financuje se všechny proudy, dokonce i náboženská literatura. Tady v jednom článku se dokonce píše o právu na náboženskou i protináboženskou propagandu. No, takže třeba právě požadavek svobody vyjadřování a vlastně přístupu k informacím dodnes není uskutečněn ani prostě v jedné zemi. Na to narážíme v akademické práci. Chcete se dostat k nějakému článku, který vyšel v zahraničním časopise, zaplať 30 euro, zaplať 60 euro. V roce 1918 na základě deklarace a ústavy ruší se tento blok, každý má přístup. Když se pak podíváme na politickou formu, tak rozvíjejí se, pokračují Sověty, tedy asi byla už diskuze a přednáška o Sovětech, domnívám se, byla, takže se úplně nemusíme nějak zvlášť zdržovat. Jo, Sověty, stručně řečeno, spojují radikální demokracii zdola tím, že do Sovětů jsou voleni lidé na základě prostě rovného hlasování v rámci nějaké množiny lidí. Dokonce době před říjnovou revolucí, tak vznikaly i buržuázní Sověty, kde prostě se dali dohromady třeba majitelé nějakých činžáků nebo pár továren a vytvořili si vlastní Sovět. Nebylo to vstup do Sovětů, hlasování nebylo omezené zpočátku žádným kritériem.
To se ovšem mění během občanské války, jo? Ale na začátku prostě Sověty je naprosto otevřená politická forma. Pak samozřejmě, v tom netřeba mluvit, tak ženy získávají plné volební právo také, je to jedna, myslím, já nevím, první země vůbec. Není, to bylo... Nový Zéland. No. Ale jako je jedna z prvních, no jedna z prvních, tam to se omlouvám, nevěděl přesně, ale jak víme, tak ve Švýcarsku ženy získávají volební právo, kolik 1970. 70. letech. No. Není to samozřejmé, není to samozřejmé právo. A pak je ještě nějaká země, kde nemají ženy právo. Jo, v Saudské Arábii. Mají nějak jenom takových těch... A tam nemá někdo volební právo. Vrátím se k Sovětům. Takže za prvé radikální demokracie, ale za druhé je tam princip vládnutí. Čili je tam horizontální rovina, grassrootová, vytváříme politickou moc ze spodu, ale zároveň je tam ta vertikální rovina, to znamená, že Sověty nejsou jen tak pro parádu, nebo jenom abychom se organizovali, ale také abychom vládli. No to je dnes velký problém právě pro tu, jo, pro postmoderní nebo postmaterialistickou levici odkojenou, prostě, že jo, to, co se týká studentů, absolventů humanistických fakult, odkojenou Foucaultem a dalším. Jo. Moc je velký problém. Jo, vládnout je nebezpečné. Vláda znamená, že reprodukujeme mocenské mechanismy, které chceme překonat a nakonec nic nezměníme. Jo, čili ono, jo, to platí pro celou levici. Problém moci. Chceme moc nebo ne? No, většina levice řekne pozor na to. Sověty vytvořili politickou formu, která umožnila vládnout, aspoň na začátku vládnout, s kontrolními mechanismy. Každý prostě člen Sovětu mohl být sesazen nižším Sovětem, nebo prostě mohl být sesazen lidmi celé dole. Bylo to prostě v takové, byla to hierarchizovaná radikální demokracie. To znamená, že tady nebyl strach zvládnutí. Já to považuji za největší problém dnešní levice. Strach zvládnutí. Strach uchopit moc. S tím, že od toho se samozřejmě odvíjí všechno ostatní. Jakýkoliv požadavek, sebehezčí, nelze prosadit bez určité formy moci. I když ta moc je nepřímá, ale je to také moc. A samozřejmě pak je ta nejvyšší otázka, to je státní moc. Jo? Čili to považuji vůbec za kardinální otázku. Vztah současné levice ke státní moci. A Sověty právě ukazují, že existuje politická forma, která uchopí moc, státní moc, a zároveň udržuje kontrolní mechanismy. To znamená, že to, co brání, nebo to, co umožňuje, aby široké vrstvy mohly participovat na státní moci. Tady jsem vám chtěl ještě k tomu říct, že vlastně existoval jeden neznámý právní teoretik, který se jmenoval Evgenij Pašukanis. A
To byla jedna z nejotevřenějších a nejbrilantnějších hlav v právní teorii 20. století. A ten formuloval, nebo napsal knihu Obecná teorie práva a marxismus. Napsal ji ve 20. letech jako revoluci a tam právě zastává tezi, že spolu s odumíráním státu bude odumírat i zákon. Ale on tuto tezi potom přepracoval a napsal pozoruhodný text. Bylo to tedy asi o 10-15 let později. Napsal ho v roce 1936, jmenuje se Stát a právo za socialismu. Pašukanis, i když byl kritizován od nové nomenklatury, potom vznikala v 30. letech v Sovětském svazu, byl kritizován i od Stalina, tak byl přesto, stal se zástupcem komisaře pro spravedlnost v 30. letech a dostal na starost koncipovat novou ústavu Sovětského svazu, která pak vyšla v roce 1936. A skončil jako jedna z obětí stalinského teroru hned asi 2 měsíce po přijetí ústavy, kterou sám koncipoval. A on v tomto článku Stát a právo za socialismu razí zásadu, že stát je důležitý, je zapotřebí vytvořit, protože je zapotřebí vytvořit podmínky ke zrušení státu. Ty lze vytvořit jenom tím, že nejprve konsolidujeme státní moc, abychom nebyli poraženi. Ale to nevede podle Pašukanise ke zkostnatění nutně, k byrokratizaci. Protože sovětská státní moc se liší od všech ostatních buržoázních institucí tím, že právě to formuluje tak, že aktivita státního aparátu je zároveň společenskou aktivitou. Znamená, že široké vrstvy pracující, dělníci, rolníci a tak dále, prostě ten grassroot, rovina grassroot, bude participovat na státní moci. Jo, čili to je vlastně odpověď na ten současný zapeklitý problém, který řeší levice. Vztah mezi radikální demokracií a státem. Státní instituce se otevřou většině lidí tak, aby byly prostupné. Znamená, státní instituce zůstanou, ale na jejich správě nebo kontrole se bude podílet většina lidí. Každý aktivní prostě občan. Takže to je další aktuální věc, nebo ta zpráva v lahvi, kterou nám posílá říjnová revoluce. A jo, pak, co se týká, přejdeme nyní na závěr té levici tradiční, nostalgické, tak také něco vyčteme z té říjnové revoluce. A jo, to je právě změna charakteru celé ekonomiky. Sociální demokracie spoléhala na kompromis mezi prací a kapitálem. Komunistická strana spoléhala na návrat minulého režimu, na obnovu nějakých
institucí minulého režimu. Ale tady vzniká jedna výzva. Pokud se ukázalo, že všechny tyto útoky padly jako ty tři kuželky, jsem o tom hovořil na dětách, pak levici nezbývá nic jiného, než se vrátit k tématu ze společenštění. Ze společenštění, jak se říká u Marxe, produkčních prostředků, nebo tomu řekneme jinak, ale téma ze společenštění vlastnictví, obecně řečeno. A jo, to je dnes hlavní téma a odpověď na různé krize, i prostě krize vlastnictví na internetu, kdy prostě mizí hranice mezi tím, co někdo vlastní a co je veřejné. Prostě pod progresivním požadavkem se stal požadavek ze společenštění vlastnictví. Jo, je prostě hloupá námitka, to tady nikdo asi nedá. Jo, já měl ukradnout tady, jo, mobil, nebo ze společenštění mobil. Jo, prostě to nechme stranou, takové je to hloupé námitky. Jo, jde o ze společenštění společensky významného vlastnictví, které hraje roli pro společnost. A po říjnová revoluce tak byla první zlom v dějinách vlastně vlastnictví. Při němž nastává socializace ze společenštění všech typ, základní typů vlastnictví. Zůstávají tam zbytky privátního osob nebo privátního vlastnictví, ale kapitál a pozemkové vlastnictví se stává společenství. No, ty pokusy byly už předtím, že jo, za pařížské komuny a někde prostě v různých formách, třeba náboženských, v Jižní Americe, 16. 17. století, u jezuitských redukcí, jo, tam měli vlastně socialismus nejde, ale vůbec, tam trval 300 let v jezuitských redukcích v Paraguaji. Forma prostě vlastnictví je společenské. A teprve říjnová revoluce tak vytvořila prostě společenské vlastnictví. To je zlom v celých předchozích dějinách, ať už to dopadlo jakkoliv. To je teď jedno. Jo, ale jde o ten samotný zlom. Je to věc, která je unikátní prostě v celých dějinách, že předtím vždy existovala převaha soukromého vlastnictví, a to znamená nadvláda prostě třídních, nadvláda tříd. A tady vzniká první pokus o změnu vlastně celého historického trendu. Vzniká společnost, která má náběh aspoň překonání jako třídní společnosti. Jo, čili to má, jo, prostě zcela ojedinělý historický význam, když se díváme na celkové dějiny lidstva, jo, někde od prehistorie. Čili je to něco unikátního nového. Najednou vzniká společnost, kde mizí aspoň na určitou dobu třídy. Prostě když ti nejvýše postavení mají plat kvalifikovaného dělníka, a v tom vidím další významný odkaz, který nacházíme v lahvi, kterou právě držíme v rukou při stoletém výročí. Děkujeme ti, moře. Tak já děkuji za pozornost.
Michalovi za jeho příspěvek. A nyní je prostor tady pro vás. Hlašte se s příspěvkama, tak první a druhý. Jasná. Slyšel jsem tady spoustu jakoby, kritiky ohledně té současné politické situace, toho, čemu já říkám sektářství levice, že se soustředí na tu identitářskou politiku. A ty věci, potom samozřejmě jste slyšeli kritiku těch tradičních parlamentních stran, samozřejmě prolezlých byrokratismem, oportunismem a tak dále. Ale co mi chybělo, tady byla nějaká pozitivní alternativa. Máte něco takového? Co byste nám tady mohl jakoby předmět? Alternativy právě v tom důkladném čtení té zprávy vlavy. Jo, že tady jsou... To znamená, jo, že jo, já jako filozof hovořím o základních předpokladech společenské změny. A ty spočívají v tom, že levice odvodí zátěž minulého režimu. Že třeba začne opět hovořit, jo, o požadavku prostě třeba ze společenštění, nebo jak to slyšíme dnes u progresivní levice v Británii, jo, tak třeba jo, železnice, požadavky ze společenštění, železnic, bank. Jo, já nevím, jo, co to vyvolá u nás, jo, ale prostě jako všechno ukazuje tímto směrem, protože o čem jiné televice má mluvit, jako jaký požadavek může být nosný. Jo, a prostě, že opak další předpoklad jako společenské změny vidíme schopnosti se sjednotit a organizovat. Čili problém organizace. Jo, to znamená, to je interní problém levice. Jo, rozhádanost a tak dále. S tím, že ale tady zapotřebí jako vytvořit jo, formu jednoty, organizace. Jo, ne, já neříkám, že to má být jako to jo, bolševická strana, jo, ale... proč ne, ale církev také existuje, že jo, 2000 let, no také se moc nezměnila a pořád to funguje nějak. Takže to je to je podmíněna nějakými myšlenkami, že jo? Pokud nelze samozřejmě se spojovat to podle mýho názoru třeba se stalinistama, například se spolkama, které jsou naprosto oportunistický a které absolutně nemají žádný přínos revolučnímu vývoji. Tady je potřeba hlavně v první řadě dle mýho názoru tlačit vpřed myšlenku. Myšlenka je to nejdůležitější, bez čeho nelze to hnutí tvořit. A spojovat se s někým, kdo jako nemá žádnou podporu pracujících a žádný zájem pracujících, protože jeho myšlenka je od základu špatná, to je dle mýho názoru naprosto chybou. Souhlasím, ano, hlavně teď kout myšlenku a zároveň ale spolu s ní i myšlenku organizace a že jo, prostě s lidmi, kteří jsou nostalgici, jo, nebo podléhají prostě starým utopím. Jo, tak jo, prostě spojovat se s tím, nebo ne. Jo, prostě to je třeba otázka taktiky, ale jo, na nich bych to také nestavěl. A ten problém ovšem vidím, ten problém vidím v tom, že dnes prostě existují dva relativně vyhraněné tábory, že jo, schematicky řečeno, že jo, nějaká postmateriální, postmoderní levice, pro že jo, narušování identity a takové věci. Na druhé straně ta tradiční levice. Ale ten proud, který jako Lenin spojuje obojí, tak je velmi tenký zatím. Já myslím, že tam taky no. Existuje, akorát je hodně slabý. Slabý, no. Já říkám tenký, tak je tady slabý, no.